Současné okrasné školkařství v České republice. Příroda, rostliny, květy, hra barev a vůní. To je zahrada okolo nás. Na počátku této krásy stojí zemědělské odvětví nazývané okrasné školkařství. Okrasné školkařství ale nepřináší jen krásu, jak by se mohlo zdát na první pohled, ale má zásadní podíl při obnově krajiny, životního prostředí, zachraňuje a přináší přírodu do měst. V současné době industrializace je tak jedním z pojítek civilizace s přírodou. Českému zemědělství pak jako nepotravinářská produkce přináší alternativu klasické produkce, nabízí možnosti obnovy venkova i rozvoje méně příznivých oblastí. V tomto krátkém dokumentu se vám pokusíme přiblížit první část dlouhého zahradnického procesu i jeho výsledky. Začneme trochou historie. České okrasné zahradnictví má velmi dlouhou tradici. Díky své poloze ve střední Evropě, mírnému klimatu a především šikovným rukám zahradníků patřilo české zahradnictví do první poloviny minulého století ke světové špičce. Dodnes české zahradnictví překonává překážky s původem v majetkových změnách 50. i následně 90. let minulého století. Do 21. století ale české školkařství vstoupilo s nadějí. Poslední roky jsou charakteristické růstem produkce i kvality výpěstků. Stále se rozšiřuje sortiment pěstovaných druhů rostlin i široká řada odrůd a kultivarů, které byly vyšlechtěny právě v Čechách a na Moravě. České šlechtění okrasných dřevin se vyznačuje opravdu dlouhou a pozoruhodnou tradicí. Jejímiž nositeli byli především odborní šlechtitelé i zahradníci. Stranou ale nezůstává ani podíl zahrádkářů milovníků, jak je nazval přední český dendrolog Karel Hýke. Mezi tuzemskými šlechtitelskými centry nesmíme opomenout Brno, Horákovy školky v Bystřici pod Hostýnem, školky v Litomyšli, Žehušicích a mnoho dalších. Z těch, ve kterých se snoubí historie a současnost, navštívíme Výzkumný ústav Silva Taruky pro krajinu a okrasné zahradnictví. Ústav se zaměřuje mimo šlechtění okrasných květin a dřevin také na záchranu a udržení genofondu okrasných rostlin a výzkum alternativního využití dřevin pro zemědělství, například jako alternativních zdrojů energie a podobně. Součástí Výzkumného ústavu pro krajinu a okrasné zahradnictví je také dendrologická zahrada, která je výjimečnou ucelenou přehlídkou okrasného školkařství a zahradní architektury. Je zde možné setkání se širokým sortimentem jednotlivých skupin okrasných rostlin v každém ročním období. Hlavním zájmem šlechtitelů Výzkumného ústavu v Průhonicích jsou rody Weigelie, rhododendron, mochna a růže. Mnohé odrůdy, které jsou výsledkem šlechtitelské práce posledních 10 až 15 let, obstály i v mezinárodní konkurenci a našly uplatnění v zahraničí, v Nizozemsku, Velké Británii, Spojených státech i jinde. O kvalitě odrůd svědčí i ocenění získané v mezinárodní konkurenci. Právě se procházíme mezi rostlinami mochny křovité, pocházejících z místního šlechtění, které je zaměřeno na vznik nových kompaktních typů keřů s dobrým zdravotním stavem, dlouhou dobou kvetení a dobrou zimovzdorností. U popínavých růží je cílem průhonických odborníků vyšlechtění rostlin odolných vůči chorobám a mrazu. Šlechtěním rodu Weigelie vznikly dvě skupiny odrůd odlišných ve výšce rostliny.
Jsou to nízké kompaktní, které dorůstají do výšky 50 až 60 cm a kvetou až 20 dnů ve škále barev od růžové přes světle šeříkovou až po purpurovou. Některé odrůdy kvetení opakují. Druhou skupinu tvoří středně vysoké odrůdy s výškou 75 až 110 cm. Mají volnější stavbu keře a bohatě kvetou. Českou zajímavostí je také intenzivní hledání a množení věníků a čarověníků. Tyto novotvary vznikají vlivem choroby nebo vzácně pupenovou mutací jehličnanů, někdy i listnáčů, a mají za výsledek velmi široký sortiment především zakrslých výpěstků. A nyní pojďme na návštěvu do soudobého českého podniku Okrasné školky. V té je z obchodních i provozních důvodů pěstován široký sortiment listnatých i jehličnatých stromů, keřů, růží a popínavých rostlin. Často sortiment doplňuje ještě škála trvalek a travin. Nejvýznamnější skupinou pěstovaných rostlin jsou v českém prostředí listnaté stromy. Z nich je pak pro spotřebitele zajímavá skupina vzrostlých a tvarovaných stromů. Stále častěji jsou také pro svou přitažlivost pěstovány vřesovištní a popínavé rostliny, zakrslé kultivary listnáčů i jehličnanů, tvarované výpěstky a bonsaje. Oblíbené jsou různé dřeviny vhodné pro živé ploty a pokryv půdy. V souvislosti s vývojem zemědělské politiky a politiky ochrany životního prostředí nabývají na významu krajinotvorné programy, pro které produkují školkaři především výpěstky nešlechtěných domácích druhů stromů a keřů. Jednotlivé rostliny zmíněného spektra školkařských produktů jsou ve školce pěstovány dvěma základními způsoby, a to ve volné půdě nebo v kontejnerech na speciálních pěstebních plochách, takzvaných kontejnerovnách. Produkce ve volné půdě představuje klasickou metodu, jejímž výsledkem jsou rostliny prostokořené nebo výpěstky s balem, které se dobývají v podzimních nebo jarních měsících. Klasicky jsou tak pěstovány především listnáče i jehličnany, množené generativně, to znamená semeny. Vzhledem k poměrně velkým rozlohám ploch volné půdy, náročnosti na mechanizaci, přípravu půdy, závlahový systém, manipulaci i ošetřování porostů během roku, ustupuje pomalu pěstování ve volné půdě ve prospěch produkce výpěstků v kontejnerech. Kontejnerovny jsou zpevněné plochy, většinou pokryté speciálními foliemi pro udržení teplotního a vodního režimu. Tento způsob pěstování je hlavním trendem světové produkce, především pro své oboustranné výhody. Pro školkaře i konečného spotřebitele kontejnery znamenají možnost expedice rostlin v každém ročním období, je s nimi snazší manipulace. Rostliny jsou pěstovány na výrazně menší ploše, odpadá náročná kultivace půdy a díky systému závlah lze regulovat hnojení a podobně. Výpěstky mohou do prodeje celý rok a navíc v zajímavém, zákaznicky přitažlivém balení s poutavými barevnými návěskami. Školkařské výpěstky v kontejnerech se staly v posledních letech nejsilnějším českým vývozním artiklem ze všech školkařských produktů. Školkařské výpěstky pěstované ve volné půdě i v kontejnerech jsou rozmnožovány mnoha různými a často dle druhu velmi specifickými zahradnickými metodami. Množením ze semen, z řízků bylinných i dřevitých, z meristémových kultur, roubováním, očkováním a mnohými dalšími.
Součástí každé školky je také matečnice, která slouží nejen jako místo odběru rozmnožovacího materiálu, ale také má svou hodnotu jako sbírková plocha s reprezentačním účelem. Můžeme si krátce představit průběh roku ve školce. Školkařský rok začíná na jaře, které je s podzimem zároveň hlavní prodejní sezónou. Je to období, kdy se výpěstky určené na prodej dobývají dle jejich charakteru klasicky rýčem, nebo se vyorávají či dobývají speciálními stroji. Rostliny se poté připravují pro expedici. Bal se chrání biodegradovatelnou jutou, případně pletivem. Na druhé straně se po dobré přípravě půdy rostliny školkují. Pěstované rostliny více let se v jarním období přihnojují. Roubují se okrasné kultivary ovocných druhů a podobně. V létě se rostliny ošetřují, zavlažují, tvarují. Očkují se také růže, vyvazují se kmenné tvary, krátí se obrost. Na podzim čeká školkaře prodejní sezóna. Od září se prodávají kontejnerované výpěstky, jehličnany s balem, po opadu listů, listnaté dřeviny, prostokořené. Na sklonku podzimu se připravují také podnože pro zimní roubování. Zbytky rostlin se zpracovávají drtiči a kompostují. V zimě pak nastává čas roubování, odběru dřevitých řízků, úpravy a přípravy osiv, takzvaná stratifikace. Dle vybavenosti školky se také mohou dělením množit trvalky a traviny. Školkařství má, jak jsme měli možnost nahlédnout v předcházejících záběrech, specifické požadavky na různé technologie a mechanizační prostředky. Mezi další limitující prvky patří velké procento ruční práce, nutnost odborné kvalifikace všech pracovníků a možnost skladování a prodeje výpěstků. Zvláštní pozornost musí být věnována především systému závlah a s tím souvisejícímu i systému odpadních vod. A to jak při pěstování na volné půdě, tak i v kontejnerovnách. Školkařské metody jako roubování, řízkování a další také vyžadují skleníky, chladírny, skladovací prostory a podobně. Právě si prohlížíme moderní systém kapkové závlahy, při kterém se přesně dávkovaná závlaha přivádí kapilárou přímo ke kořenovému systému rostliny. Tento systém lze využít také pro přesné a přímé přihnojování rostlin beze ztrát a s vynikajícím účinkem na růst rostlin. Před úplným závěrem je třeba ještě doplnit, že školkaři a školkařské podniky jsou v Česku sdruženy do oborové organizace Svaz školkařů České republiky, která má své sídlo právě ve výzkumném ústavu v Průhonicích. České školkařství má přes výraznou konkurenci v Evropské unii dobré postavení. Mezi novými členskými zeměmi je Česká republika třetím největším producentem školkařských výpěstků a květin. A s ohledem na situaci, kdy v České republice na rozdíl od většiny zemí stoupá spotřeba produktů okrasného školkařství, mají čeští školkaři velkou příležitost si své historicky výjimečné místo nejen udržet, ale i zlepšit. A tak nezbývá, než si přát, aby i v budoucnosti zásobovali čeští zahradníci svými výpěstky co největší podíl českého i zahraničního trhu. Pokusili jsme se vám přiblížit zajímavou součást českého zemědělství, která má význam nejen komerční, ale slouží také při ochraně přírody a krajiny. Zlepšuje životní prostředí sídel a přináší užitek a radost i každému z nás. Vždyť co je krásnějšího než pohled na malebnou kvetoucí krajinu nebo procházka vonavou zahradou. Mnohdy si to ani neuvědomujeme,
Ale právě práce českých zahradníků nám pomáhá nejen zpříjemnit naše bydlení, ozdravit životní prostředí, ale i relaxovat a nabrat sil do další práce všedních dnů.